Tak jo, jsem tu a už se nám to konečně načetlo, tady vidíte, ta hra je opravdu pěkně graficky zpracovaná. Vlastně já už máme tady rozdělení na doby, já to mám teda pomalejší ten internet. To zase tak dlouhý čekání to nebylo, vlastně začínáte s dobou kamennou, tady máte jeden úkol splnit, potom bronzová doba železná, znáte určitě ze školy, raný středověk, vrcholný středověk, pozdní středověk, potom už je ta koloniální doba a jako poslední už déle přidaná průmyslový věk. Tak já se blížím ke koloniální době. Tady vlastně dáváte body, abyste to mohli vyzkoumat. Jaký z nějakých her znáte už. Tak my tu dáme to rozšíření. Moc nevím na té hře natáčet, když tak mi napište, jestli mám natáčet nebo ne, jestli to je blbost. Určitě to pochopím. Tak, vojáky. Vybereme. Daň. Tak vlastně máme tady ještě výrobny surovin. Farmy, ty vlastně záleží, jak máte tyhle ty obyvatele. Nejhorší je, myslím, že pohoršení, potom šťastný a potom je nadšení. O nadšení a tím, jak je máte nadšení nebo prostě jako mají náladu, tak tím víc vyděláváte. Když nějakou budovu prodáte, třeba tohle, ta vám přidává tohleto. Tak se vám to logicky půjde dolů, že jo, takže já mám dodatečnou spokojenost 103, takže kdybych to prodal, mám minus 520, takže budu mít někde šťastný nebo možná pohoršení. Potom tady máme jednotky. Já nemůžu bohužel utočit, už jsem utočil včera. Tady vlastně máte obyvatele, na to stavíte tyhle domky. Tady to se získává jenom někdy, to nepostavíte normálně tady. Tady máte vlastně ty domky, co můžete stavět na obyvatele, tady. No, já už můžu. Super. Bednářství. Super, takže já už to můžu stavět. Sice tady máte, jak se to dlouho staví, to asi víte. Tady jak je to velký, takže 4x5. Možná postavím tohle, protože to je menší. Tady to je sice levnější a dává to víc, ale když to vezmete, tak zase těch můžeme postavit víc. Víc a zaberou méně místa a my jsme si rozšířili peníze. Hlavní surovina jsou ty peníze a ty zásoby. Medaile vlastně používáte na to, abyste mohli rozšířovat, takže já můžu od dalšího rozšíření mám 318 a můžu 1000. A když kliknete, tady nastavíte do obrany, jako kdo na vás bude útočit. Je dobré, že jednotky neumírají, když na vás někdo zaútočí, ale když vy zaútočíte nebo tak vám umřou. Tak, potom tady máme toto. Chvilku počkáme. Tak. Ještě si vysvětlíme toto. Máte vlastně oblasti, které dobíjíte. Já mám tady, to je to první úplně. Tady, když je tady ta oblast a to víno, nebo je prostě něco, třeba tohle, nebo tohle, tak se podíváte, je to víno, takže když vyrobíte, nebo postavíte výrobnu, nebo pěstírnu vína, tak vám to bude dávat 30, jinak dává 6. Za 2 dny vyrobí. Tak, tady máme zase mramor, tady je rozšíření, rozšíření najdete tam, jak jsme se dívali, tady zase jen peníze. Peníze, já už jsem vlastně tady. To hraju delší dobu. Tady vidíte na sůl, když to dobijeme. Vlastně, když to dobijete, tak se vám ukážu další oblasti, do kterých můžete cestovat za tyhle peníze zlato, nebo co to je. Tak, tady máte proniknout, to je my to dáme. Můžeme s ním obchodovat, jak vidíte. A já dám teda obchodovat, protože jak vidím, tak je to jenom 18 lana. Že dáme vyjednávat, no, i když
Takže jsme zbytečně utratili ty peníze, to je jedno. Tak, tady zase potřebuji 18 skla. Ušetříme vojáky a budeme... A nebo ne, zautočíme do nich, ale až budeme kompletní. Nechci nic riskovat. Tak, ještě mrknem sem. Pokud se nám to rozjede. Tak, tady vidíte. Tady máte to, co potřebujete, až ten výzkum, až doděláte ty body. Tady už jsme to dodělali. Tady máte... tady vlastně nic. Tak, zde. Jako musíte to potom zaplatit prostě. Tady máte ty mince a zásoby, takže mám jich 38 tisíc a potřebuju 22 tisíc a 18 500 mincí, chápete. Tak, tady už to máme za ty, za suroviny. Ty najdeme vlastně zde. Vlastně on to dneska není ani takový let's play, je to spíš takový tutoriál nebo... Tak, ještě si řekneme něco o velkolepých budovách. To je hodně dobrý. To jsem teď nemusel klikat na tohle. Tady jenom komu přispívám na ty budovy. Vlastně vy, jo. Takže zde, tady získáte jenom něco, když jsou nějaký za ty úkoly, můžete získat třeba mince, nebo... To si ještě řekneme. Tak, tady máme ty velkolepý budovy. Ty velkolepý budovy, čemu asi jsou. No, takže třeba já si šetřím na tohle. Tady potřebujete ty suroviny a až získáte tyhle obrazy, ty vlastně získáváte za to, že ostatní motivujete, zušlechťujete, to si taky ukážeme, ale na to nic není těžký. Tady vlastně vidíte, že už jsem motivoval, tady ještě zbývají 2 hodiny, abych mohl dodat, ne, vlastně tohle ne, tyhle jsem nemotivoval, na ty jsem spíš zautočil. Tady, tyhle jsem motivoval, to vlastně náš cech a co tady? Nejlepší hráč od nás ze sousedství. Vidíte, už má ty velkolepý budovy a ty velkolepý budovy vlastně vám přidávají třeba... se ještě podíváme. Tak, motivuju, vidíte, 20 mincí získáte. A když budete motivovat takhle a zušlechťovat, tak budete získávat ty obrazy a ty vlastně budete dávat... ty se vám vlastně vyberou náhodně. Tak třeba mrknem tohle. Tak, tady dáme informace. Blabla. 40 bodů, takže vy vlastně přispíváte ty body. Jo, to ještě si ukážeme. Takže, co nám to dává? Podpora, pasivní bonus, podpora zásob. Podpora zásob, prvních 40 nalezené zásoby se zvýší o 60%. Základní částky aktualizace probíhá s následujícím výběrem z této budovy. A výroba boží, vyrábí 8 náhodné zboží současně jako každý délce 4 hodin. Takže to se určitě hodí. Takže současného věku, takže každý věk tam má prostě nějaký suroviny třeba. Třeba já nevím, tenhle věk má lano, myslím. Lano a ještě další. Jo, ale to vám nechci teď ukazovat, to už bychom nestihli. Ještě co jsem vám to chtěl ukázat, jo. Přispívání na těch budovách, takže já třeba teď vedu. Na jedné budově vlastně předbíháte se. Vlastně takový ty borci, co mají 800 tisíc bodů a víc, třeba už milion, tak vlastně ty velkolepý budovy už mají. Ano, tady vidíte. Takže, když máte u nich tuhle truhlu, takže prvních 5 něco dostane, když to doděláte do té 9. do 10. úrovně. Máte 9. Tak, já získám 75 výzkumných bodů, pokud teda vyhraju. Já tam teď teda přispěju těch 5 a tenhle druhý získá 40, jo, bla bla. A tenhle už, no, 2 výkresy a ty 3 nákresy, ty získáte právě na ty velkolepý budovy, ale je to náhodně, to mě docela je škoda, ale zase tak to ani. Když budete takhle přispívat a budete trpěliví a udržet si tu první pozici, tak to získáte tak. Já jsem tady motivovaný, protože získám 8736 zásob, což je dost. A no, tady můžete, co potřebujete, zlepšit. Tady máte skiny vlastně, tohle jsem získal, tohle a tohle a tohle. Toho jsem, tyhle 4 jsem myslím získal, to získáte za tyhle úkoly.
plníte. Já vlastně ani na to nějak nekoukám. Postav budovu vrcholného středověku. Tak to určitě postavíme, protože já si teď tady šetřím. Jo, ještě si ukážeme, jak jsou ty jednotky, takže třeba tady ta. Jo, tady jak vidíte, plus 8% obrany mi to dává. To dávají tyhle ty věžičky malý. Tady vidíte 4% nebo... No, prostě mi to přidává, jo. Tak, tady se podíváte, kolik to má obranné bonusy, takže v křoví, v lese, takže jsou silnější. A bojuje se jim, nebo já nevím, prostě mají lepší obranu proti rychlý jednotce. Jo, takže to se třeba hodí a útok mají 25, což je hodně dobrý. Potom jsem si postavil ty trebušety, ale já si šetřím hlavně na těžkou jízdu, myslím, nebo těžký, nebo ty karé, ty jsou hodně dobrý. Všechny jednotky až na průmyslový věk najdete v popisku, tam vám dám popisek, klikněte na něj a tam budete mít jednotky všechny až na ten teda průmyslový věk. Tam se podíváte, co mají za útoky, protože teď to nemůžete vidět, když je nemáte vyzkoumaný ani nepostavený. Jo, takže jednotky se vám teda, můžou se uzdravit, když nějaký diamanty. Já jsem teda tyho získal, já si nekupuju diamanty. Možná koupím, ale nevím, zase mi takový zbytečný, protože můžete maximálně dát do budov, nebo jak jsem říkal, to léčení vojáků a tak. Jo. No, takže mě tady za hodinu. Jo, ještě tady, když kliknete na tu budovu, tak tady máte vlastně ty suroviny, co máte. Je tady i trh. Jo, já tady zatím nemám žádné nabídky, tady máte. Jo, takže cokoliv potřebujete, tak si tam můžete na tom trhu vyměnit. Jo, takže já bych to ukončil pro dnešek. Doufám, že se to líbilo. Doufám, že bude nějaká sledovanost. Po případě, jestli mě chcete podpořit v budoucí tvorbě, tak mi dejte odběr nebo like. A budu se zase těšit u dalšího videjka. Zatím čau.